Tak dobrý večer i od nás, já vás vítám na druhé části tiskové konference, vítám tu také domácího trenéra pana Petra Radu, který nejprve zhodnotí utkání a pak vám dáme prostor tradičně pro dotazy. Tak samozřejmě rozhodla pohárová matematika, kterou už jsem říkal po prvním zápase, kdy jsme na hostující půdě nevstřelili branku, kdyby jsme vstřelili branku, ten vývoj třeba byl toho dvojzápasu úplně jiný. My jsme se dostali v prvním poločase do vedení 2-0, i když Slavík nás tam v jedné situaci podržel. Šli jsme do poločasu s dvoublankovým náskokem. V kabině jsem hráčům řekl, že prostě aby se nenechali unést a nevlíti na hřiště, nechtěli dát třetí. A samozřejmě pokud bude šance, tak aby jsme to vyžili, ale aby jsme to neotevřeli, nedostali. A myslím si, že v 60. jsme dostali, nebo v 59. na 2-1. Myslím si, že to nebyla nějaká vypracovaná akce, prostě se to tam odrazilo a Frýdek to prostřelil. Musím se na to ještě podívat. A samozřejmě v tomhletom případě domácí nebo hostí se dostali do velké výhody, ale my jsme chtěli hrát pořád stejně, dali jsme třetí branku, když jsme to zdramatizovali, pak jsme tam měli útok 4-2, kdyby to Krop trefil, bylo by to 4-1, možná jsme se ještě dostali do zápasu, ale myslím si, že z naší strany to byl odpracovaný zápas. Hráči si hrábli, chtěli vyhrát, což bylo důležitý. Já jsem jim říkal, že 3-0 venku je určitě těžký utkání, ale ve fotbale je všechno možný. Takže z tohohle pohledu jsem rád, ale prostě jsme nepostoupili. Tohle musíme teďka hned dneska hodit za hlavu a soustředit se na zápas neděli, který nás čeká, který bude možná ještě těžší než tenhle ten. Takže samozřejmě pro nás je to škoda, ale jak říkám, neprohráli jsme se tenhle zápas dneska, ale v Liberci, kde jsme z těch šancí třech, co jsme měli, nedali branku. Takže to rezumuje jasný to, co jsem říkal. V pohárové matematice gól na soupeřově hřišti hraje velkou roli. Tak, díky za hodnocení, prostor pro dotazy. Já jestli můžu tady k té sestavě, protože tam byla spousta hráčů, kteří jinak většinou jsou na lavičce, tak jenom jak se vám líbili a proč jste se tak rozhodnul? Tak my jsme hráli v sestavě, která je použitelná z důvodu toho, že máme kádr 22 hráčů. U mě není, jestli někdo nenastupuje, tak není míň hodnotný hráč, než co nastupují. Prostě jsme se takhle rozhodli. A prostě ty hráči, kteří nastoupili, si myslím, že odvedli dobrý výkon, ukázali, že prostě ten kádr má na to, aby když se někomu nedaří, aby jsme tam dali někoho jiného. Z tohohle pohledu je to pro mě není. My jsme nuceně museli nechat tři hráče mimo, kteří jsou zraněný, Vachoušek, Livakovič a Grigar, takže ty asi kdyby byli, tak by nastoupili. Bohužel ty jsou zraněný, takže ty nebyly ani v nominaci. A neberu otázku, ta, která je vždycky v novinách, když jsme jeli do Liberce, že Liberec nastupuje s Bčkem. My jsme nastoupili s hráčema, kteří jsou v kádru a jsou stejně plnohodnotní jako ty, co hrají. To všechno. Děkuji. Tak díky. Ještě nějaký dotaz? Pokud ne, tak díky za účast na dnešním utkání a uvidíme se v neděli o 3 hodin na zápase s Příbramí.